Yes. Ne, ne, ipan. No, vyhodíme tady mu Slendanga. Podle ještě moje dobré auto. Tady Vietnamec CZ a my budeme prodávat nový prodávami. Hlavně modle čínské, ale jsme Vietnamec, takže dobrý den. My se s vámi loučíme a u dalšího čínského můžeme helikiny mini. Tutorial jak narazit do benzínky od Čína, Vietnamce, Mongolce z Malajzie. Prte šlupka a tady je auto nějaký. Vietnamce CZ. Kvůli tobě to nenastartuju. Ahoj, půjčím se tvoje auto. Oběhni blok a vidíte, že to je Minecraft, protože blok je v Minecraft. Oběhni blok v Minecraft. Udělej 3 dřepy. 1, 1, 1, 2, 3. Pojď za mnou. A teďka zase si zaspíváme písničku jako v minulém videu. Jak to bylo? No, takže zase zaspíváme si tu písničku, co jsme tady zpívali. Vy jste pospíšte. Vůbec tam najdete, Šimona Dvořníka, jak tam rychle pospíchá. A protože se to nerýmuje, tak to bude na hlavu. Oh yeah. Ty neseš doutníky, ne? No. Omega. Ask ve videu normálně. Nikdo nám nepsal, takže nemusíme odpovídat. Omega, to byl ask první, takže teď to bude další. Nebuď cringe. Konečně. Teprve on to rušil. Ha. Čau, já jdu, už se těším na koledu. Sedíme u ty a chytáme komáry. To je nový jedný. A už se počí na koledu, prostě nakupnu toho a jdu. Ale já jedu chleba. Všechno bylo vypočítané v plánu. Vezmeš to zkrátka, nebo ne? Nemůžeš to vzít zkrátka. Tak to je špatné. Tak to je moc špatné. Chápeš, ono to moc bere zkrátka. Tady je mistře. A jedeme se mnou někam vám. Ani jeden neskutí, to je jasný. No, nekvalitní. Kde zmizela střecha? Ten nový model. Ten předek je. Vítejte u dnešního top díru. Dneska vám představíme nový auto, zvané Oranžovák 3000. Je
dortu. To je vypracovaný. Do travnatého kopce se s tím jezdí úplně skvěle. Vyjede to a můžete jít dál. Je to terňák, i silničák, i prostě sporták. A dneska jsme se rozhodli se s ním projet. Jedeme. No, tak se jedeme. A maximální rychlost je 140 milí za hodinu. Ty drifty úplně. Má to i ventilačku. A je to... Vyměňujeme kola. Dobrý den. My jsme si koupili další auto a můžeme jít dál. A ještě ho musíme ale předvíst, takže jdeme ho předvíst. Takže jsme tady na našem placeném plátku a jdeme ho představit. Je to značka Volkswagen. A je to Brouk. Každý ho chce a je to prostě dobrý auto, starý. Tak kdo tam běží? Někdo hledá autobus? Kdo to byl? Nevím, nám ho chtěla asi ukrát. To je hrozný tady ty lidi. Ve Vorsku, to je hrozný. Tady radši zajedem do našeho placenýho. Uličky do nás jí placený, to jsme si sami vybudovali, že jo? Prostě máme tolik peněz z toho topříče, že prostě... No a tady je naše parkoviště. Nahoře. Tady je naše taky placené místo, o kterém víme jenom my. A už je to prostě blbý. Takže tady máme takhle sjezd dolů a to je naše taky placené místo, víte? No takže jdeme se tam podívat do té naší uličky sem. Ale nejdřív si musíme jít pro auto. Pane. Takže jsme si koupili další auto a jdeme ho zase předvíst, jak to už v dopříči bývá. Takže jedeme na náš zase placený plácek, ale jiný. Takže jsme tady na našem jediným neplaceným plácku, takže jsme tady nelegálně, ale to nikdo nezjistí. Takže dopříč. Takže ukázka auta. Je to... značka... BLV. Bulvár Librenského Valdry. Jo, má tady to, klaxon, jako, jak máte na kole, je to GT. Kola jsou závodní. A má kufr, SPZka nerozavolatelná. A prostě sedačky. Sedačky prostě normálně. A je to strašně drahý, ale to nám nevadí. Takže je konec. Dobrý den, pane, co chcete? Jako tady je reporter Stop Gearu a vy mě budete zabíjet, že? Žádný takový celý štáb to brýče se na vás vrhne. Tak a rozsvědět. Že tady jsme si tamto předchozí auto, jak jsme ukazovali, tamto BLV, tak jsme si ho takhle vytunili a předvede vám ho náš redaktor. A teďka ho vám předvede podrobně redaktor na našem placeném plácku. Takže jsme tady na našem placeném plácku a teďka náš reportér ho vám podrobně předvede. Má to kola úplně nový, jsou to už driftící, ne závodní. Driftící, tady jsme dělali taxi. Má to takový leto. Tady, má to dva vejfuky, takže
Takže tady máme pána a nějaký. Tady s pánem se loučíme a tady tím taky. No. Skače radostí. Jo. Všechno. Takže dobrý se s váma loučí a ahoj, čau. Je to mec, a čau.